Takže nás vítáme u první Exile informačky. Jo. No a o čem to teda ta informačka je? Je to o tom, že máme server, který je pro vás. Dneska jsem ho spustil, nebo teda nikdy ještě spuštěný, no. A jak by jsem to řekl, takže krásná često. Je to přes Hamachi, ale poněvadž jsem závislák na kompu, tak by to mělo být pořád. Puštěný. No, pak puštěný. No a... Hele, Screene, víš, ty to tady proveď, já si mutnu mikrák a budu tady jenom tak chodit, jo? Z takových důvodů, to ti řeknu pak. Tak jo. Jo, takže já se s váma loučím, ale uvidíte mě jinak. Takže čau, možná ještě něco do toho videa řeknu. Takže jo, moc jsem odmlčel. Takže tady je Darin Trůn, no, tady pro hosty, respektive pro děvky, ale pšt. No, tady je ten vchod, jo, strom, aby to bylo trochu exotický. A vlastně v čem je to tady postavený? Je to tady postavený na ten způsob, že Frankie Epic, WTF? Ej, Daronix, napiš, Alterosy, tady je nějaký Frankie Epic. Tady je nějaký Frankie Epic. Vyřešeno. Dobrý, stihl jsem to, tak vidíte, tady je most. Bridge. Pojď. No to se stává. Tak. To se stává. No, takže tady je to ve výstavbě. Ve skutečnosti to tam mám jenom tak, aby tam nikdo nechodil. Tak, tady je Screen, Daronix, bejvák. Vidíte? Bejvák. Akvárko. Ho vypnu, aby to šlo v pohodě. Tak. Tady enchanting místnost. Ukaž tu arénu. Ukážu, neboj se. Tady je můj čokl. Tady je nějaká... To jsi mu udělal! Čičí! Můj pejsku. Mačej. Tak tady je posled, kdybych měl nějakou návštěvu. Jo ty! A ukážu tu arenu. Takže tady je sloup, který to celý drží. Tady je Altar of Exile, chcete to přeložit, takže to je altář Exile. No a no nechce do svěcené vody, takže do ní nechci. Fuck. Tak tady je gate. Klasika. A teď jdeme nahoru, tady jsou takový menší schody. Spawn, nezapomeň na spawn. Spawn ukážu, mám všechno. Takže pokud chcete, dám to tam ještě dneska, že hned můžete na ten server jít, bude to tam tak do 3 hodin určitě. Tady je spawn, přečtu vám pravidla, takže pravidla, no za prvý vítejte na server. Screene, teďka budu možná chvilku mluvit, ale připrav se, že budeš stříhat. Protože možná někdo přijde. Ne, já nechci stříhat. Nebo já to mám tady připravený na rychlý mutnutí mikráků. Tak jo, fajn. Takže tady je. Takže negriefujte, nečítujte, vždy kácejte celé stromy, což už ale nemusíte, poněvadž tady je co? No, to chop tree, což je plugin, který když pokácíte dole, se rozpadne celý, ale je to tam pro jistotu, kdyby jsme to někdy tam třeba smazali, nebo s tím byly problémy. Takže nestavte budovy pouze z koblů, poněvadž to vypadá pěkně hnusně. A zákaz staveb domů typu... Nezapomeň to, že jen z koblu znamená, že kobl může být v baráku, ale musí tam být třeba kombinace s dřevem a tak. No takhle. No, tak jak vám řekl. A tady zákaz staveb domů typu kostka a věž, to taky vysvětlit, poněvadž já to nechápu. No, takže typ domu kostka je prostě normální, bez střech, jenom dveře, okna. A to je hnusný, prostě nehodí se to a věž je prostě jenom
prostě to samé jako kostka, akorát, že to je do výšky. Samozřejmě, když tam budete mít nějak to zhezčenou tu věž, tak to může být, ale nesmí to být prostě jako jenom sloup velký. Jasně, no tady snaž se přispívá k rozvoji měst. No mohli byste, já nevím, třeba tady taky, víte, třeba pokud máte nějaký ten talent, tady začít někde stavět. Kam jdeš? To ještě nedočet. Já vím, tady ukazuju. Tady mohli někde stavět věci a takhle nám pomáhat ze vším. No, třeba stavět sochy, nebo psát Tak. něco No na... to potřebujeme hodně, na Minecraftáku hlavně. No, to je jedno, tak dál. No takže, nebuguj vodu. Což je jakoby, když máte jakoby vodu, který není proud, tak do ní nedělejte proud. To je to, nám tady nefunguje. No, nefunguje to, to spravíme. No, čti dál, čti dál. Jasně, lidi. tak. Nelži opům, to znamená nelži mě a Daranexovi. No, Altersovi, no to je jedno. Sorry. Mně to je jedno. Takže nezamčené česty můžete vykrást. Nemusíš to všechno číst, prosím tě. Si to lidi přečtou, až sem přijdou. Zákaz zabíjení hráčů ve městě. No, a teď tady rady, že jo, napište, ale takovýhle. Sehna to, pojď na parkour, nebo na, No nebo počkej, na tak mob. já jim chci ukázat aspoň tu 7. Takže můžete, no tak já vám to řeknu takhle. Napiš Co? v tu event. Aha. T, O, O, mezra event. event. Jak to píše? Dvojitý V. Aha, no to je jedno, tak já už tam dojdu. Tak tam dojdi. No tak tady si trochu hrál pán. To jsi tam udělal ty jako. Darnix, no. A tady vlastně máte mapu jako parkour Ty event. máš kreativ nebo ne? Mám Jo. parkour event, no tady skáčete, že jo. I když dávajte si pozor tyhle si cobweby. Normálně pokud se chytíte do cobwebu, normálně napište spawn. No a tady je problém. Dávajte si pozor na takovýhle tyhle šmejdy, poněvadž No to na klouže. nich hodně kloužíte. Tak pojď teďka ukázat. No, počkej, Pojď ukázat tvůj epic elfský hrad, nebo co to je? No prostě strom elfů, který jakoby, že No to plodí uvidí, jablka. přečteš jim ten tvůj krásný příběh. To tady zničíme. Tohleto. Ne, nech to Funguje tam. tady tohle. To je testovací plošinka. Tak jo, testovací plošinka, vidíte. Prd na to, jdem. A tady, co jsem stavil, jako bylo to dost těžký, že jo, takhle udělat giga. No to jo, to ještě Screen neznal Borterit, který tady mimochodem je taky. No a tady... Jo, napiš lomeno plugins, ať lidi vědí, co tady je za pluginy. Máš pak. No takže, no a jak bych to řekl, takže to mělo být jenom malinká chatička, do které se jde dolů do dolu, nakonec se z toho tohle. Takže Sink Castle, tak jsem to nazval bývalý elfský klášter. No, tady je gate, jenže ten gate je posranej. Čum to na to? Prosím tě, ty tady lidi odpudíš. Nechte to být. Dělej, pojď. No a postavil jsem ho já. Jo, týpek. Vítejte v Sink Castle. Vlastně, no tady je příběh Sink Castle, na ty snad ale celý přečtete, pokud na ten server zrovna dneska nemůžete jít, tak to. No a teďka napiš tomu a join. Aha, no počkat, tak já to aspoň ještě tady ukážu. Vidíte, tady jsou ty Tak já tam budu čekat. Česty plný toho. Víte čeho? No, tady dál vás takhle ještě povedu. Tam nahoře je o tom enchanting table pro vás všechny. Je tady na tom serveru toho málo, ale tak týden na něm tak s tím mapinu tak trošku pracujeme. Jo, pojď na tu arénku, ať to zase není půlhodinový. Jasně, no takže to by bylo tohle a teď dáme Za koho jdeš? počkej, join. Takže já půjdu za za Kinga, za Kneta, tak se najím. Nejde. A sakra, jsem to chtěl podělat. Já budu tank. Ty seš tank, tak já půjdu za Archera. Jdem? Tak jo, jdem. No, takže on má tady vlka. Tak a já ho tady vlastně budu teda krejt. Jo, když tak tu arénu jsem stavěl i, jako dělal jsem jí prostě celou já. Jo, no takhle, já jsem pařil stalkera. Ježiš, tady je ta džuzna.
pejsku tam neskákej. Kde jsou ty hezký panáčci? Já už tady s nima hraju. Kde seš? Tamhle. Když taky vlky tady musíte zabíjet. Jaký menší pravidlo? No nemusíš, ale nedostaneš odměnu. Tak nějak, no. Budu tady nahoře. Potom jsou tady i takový speciální creepři, to si Kola. počkejte, 3. kolo. Jo. Až bude special kolo. Ještě se spawnují tady. Tak je. Čo? Ježiš. To tady už jakoby, že takhle dám. Já jsem si nehlídal životy screen, máš nějaký jídlo? Jídlo, ne! A já mám rád, já chcípnu. Mě dává ze začátku jenom jeden steak. Tyhle, jestli z vás zombíku nepadne schnilý maso, tak já chcípnu. No ono z nich. No proti schnilý maso, ne. Takže special kolo, ale ty creepery nikde nevidím. Nemusí být. Au, ježiš, ne, jsem tuhej. Tak, abych vám to ukázal. No, Darnik se tuhej. Já chci ukázat creepery. Screen, to dáš, tak se... Nebo tak půjdem znova za tanky oba. Special kola jsou každý 5. kolo, což znamená 5, takže 5, 10. To dáš. Jo, s 2 srdíčkama. To dáš. Pojď, já ti tady takhle hodím. Já ti hodím zlatý jabko. Nemáš ho nějak. Škoda, nejdu házet věci, škoda. Taková škoda, to dáš. Bacha, creeper. Bum. Bacha, hodně panáčků okolo tebe. Special. Tak. No tak jdeme ještě jednou? Ne, no tak vidíte, dostal jsem náhody odměny. Takže tady mám bone, jako kost, 4 Screena nebudem teďka hrát, ty zapneš fraps, až bude tam to kolo s těma creeperama, když jim to chceš tak ukázat. No tak můj se na to podívají. No tak jo. Ježiš, to jsem zmáčknul, F11? Co dělá F11? Zvětšit ti to myslím, že obrazovku. Jo, máš, počkej. Takže lidi, menší střih, omlouvám se vám, takže začnu zase tady, no, chtěl jsem to akorát zvětšit na větší obrazovku, jenže jsem zapomněl, že F11 vypínám fraps. Tak jdem teda ještě jednou arenku. Tak jo, tak jdeme do arenky. Tak jo. No a ty teda mluv to, co jsi chtěl říct. Co jsem chtěl říct? Jo, lidi, takže možná jste si to všimli, možná ne, ale na našem kanálu, já jsem Chef, se jméno našeho kanálu z Exile změnilo na Studio Exile. Co to znamená? Znamená to, že budeme natáčet něco jako v uvozovkách seriál, ale aby jsme to mohli uskutečnit, hledáme lidi. A takže kdybyste chtěli se stát exiláky a chtěli byste s námi natáčet, tak nám normálně napište do zpráv pod tohle video, protože musím i já. Pod tohle video, nebo normálně na kanál, nebo nám to napište i na tomhle serveru, pokud tady budete hrát. Že chcete s námi natáčet, musíte mít Skype. Bylo by lepší, kdybyste měli koupený Minecraft, ale to se dá taky přežít, když to koupený mít nebudete. No a pokud byste chtěli vědět, o čem to bude, tak to bude o panu dřevorubci. Že ano, screene. Uvozovka screen. Máme říct příběh? Ne, neříkej to, překvápko, ne. Řekni něco, co jsem ještě neřekl o tom, co potřebujeme. Už je to žádno nic, co jsem neřekl. Takže potřebujeme taky lidi, kteří budou mít šanci se s náma nějak setkat a posílat nám. Jo, osobně a dávat nám přes flešku to, co oni budou nahrávat. Já jsem mrtvý, takže to jsme se zase dostali daleko. Já jsem tady fail. S krumpáčem. Arena skončila, ale já tady jsem. Jdi do toho, jdi tam ještě jednou, počkej, jdi tam ještě jednou. Ne, dej ma join, připoj se tam a buď tam ty a já tam budu takhle.
Fajn, ale postavíš mi tam teda nějaký věci, abych měl to. No teď jo, vyházím ti tady luxusní. Počkej, tady asi nejdou házet věci. Ne, tady nejdou házet věci. Nic ti dát nemůžu. Ale stav věci tady dá. Nedá. Kolo číslo 1. Akorát jsem tady nesmrtelný a mobky do mě nejdou. A já jim nemůžu brát. Ne. Ne, já jsem to tady zničil. Co to je za fail? No, to nevadí. Budu tě když tak chránit, kdyby do tebe stříleli a budu ti říkat přesně, kde jsou. Tady je čokolo, tady je čokolo, tady je čokolo. Takový. Pavouci bacha ze všech stran. What the fuck? This is Sparta! Utíkej, Foreste, utíkej. Special. Ale blbej special. Zrovna se to spawne v tom rohu, kam jdu, ty vole. Jo no. Bacha, tady ještě pavouk. Pavouci v každém rohu. Víš co, udělej? Co? Skoč do té džuzny, počkej, až tady bude nějaký luxusní kolo, až tady budou ty creepři, já tě pak portnu sem nahoru. Tak jo. Na ty mě ale připravu. Tady je ta džuzna, hele, ty jdeš úplně jinam. Já si právě připravu tady na ty creepry. Jo, aha. Počkej, kolikátý je? To je 6. kolo, což znamená ještě 2 kola. Mám docela, jsem i v pohodě. Jo? To dáš. To dáš, to musíš. Nějak musím skrejt. Ne, skeletone, do ní nemůžeš. To je podvod. Podvádíš, hej? Skeletone, proč podvádíš? Proč Mám prostě hustou ochranku. Jo, no, epic. Kolo po tomhle tom je. Tak tohle je epic, no, buldutý příšery, už bulduty nejsou. Laguje, ale málo. Malinko se to tu laguje, To je pravda. Já se jdu schovat do tak rohu, počkej chvilinku, ještě teďka bude special a když tak budeš muset počkat až na 12. kolo. To bys asi nedal special. Jo, tady jsou, tady, screen, otočte. Tady je Superman 3. No, vidíte je? No, teď to můžeš nějak zkusit přežít. How to survive arena. Haha, vidíte? Přežil jsem, mám 4 stouny, ten Minecraft a 2 peříčka. Přesně tak, CS. Musíme jít. Musí jít určitě i von. Takže, čau.